Já tarararirara. Čum na ty balonky, čum na ty balonky. Tak, dámy a pánové, já vás chci strašně moc pozdravit, jo? Ano, podrž mi to, prosím tě, bacha na tu ručičku, jo? No počkej, máš tam to. Jsem tam? Jo? Jsi tam. Prosím vás, tuto video je pro Káju Gota. Pro našeho goťáka, pro Kájíčka, jo, božského Kájo. Kájo, ty máš dneska 73 narozek, jo. Já jsem kvůli tobě nafouknul 73 balonku, chápeš to? A ještě mám pro tebe takovou malou počest, jo. Trošku mě ale mrzí, že my spolu, Kájo, ještě nemáme duet. Já si myslím, že to by zbořilo Deutschland Iber Alles hit parády, no. Takže... pro tebe. Jo, dneska ty balonky vypustíme na Staromáku přesně v 15 hodin, jo? Tuto je pro tebe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milý Kájo. Happy birthday to you. Takže všecko nejlepší a kurde, rubej to tam v hadečku. No ní, ještě co si k tam mám. No, a kdyby si náhodou věděl o nějakém fajném duetu, tak kurde, najdeš mě na Facebooku, jo? Ať je Karel Gott, zdůř, všecko nejlepší. Ruda z Ostravy. To bylo fajné, no ní. No pěkné, já tady, já balonky prokáju!